Tak, přátelé, kolegové, kolegyně, naše babičky a dědečci, omlouvám se za tento způsob novoročního blahopřání, ale takový byl starý rok. Byl to rok, jak říkám, lidově blbý. Byl to rok ale také poznání. Poznání sebe, sama, své rodiny, svých přátel, kolegů, možná, že i poznání naší české nátury a mohl bych pokračovat. Moc vám děkuju za obrovskou výdrž a práci, kterou jste odvedli. No a do toho nového roku 2021 bych vám i sobě přál, abychom poznávali už jenom samé pěkné věci a byli k tomu náležitě zdraví a také trochu šťastní.